No, tak jsem říkal, zoufalý pokus od rakušáků. Posledních 10 mužů. A říkal jsem si, že jdou sem, tak jsem už nějak tak automaticky klikl na formaci. Oj, jako jest. Pár sejmůr ještě, no. Vlastně 6. Oni to myslím, toho generála, nebo teda ten zbytek těch generálských jednotek, nebo ty jednotky stály někam sem, pokud se nepletu. Ale tady už přichází další německý. Němci tady nejsou, samozřejmě ruský útok. Už nech jenom půlka. A tady... Já se zoufale bráním a upřímně řečeno jsem se snažil ztratit co nejméně mužů, ale hlavně co nejméně morálky. To znamená, jakmile to bylo trošku červené, jak se to rychle stavoval. Tady mezi tím jsem vytrtil další dělostřelectvo. Už je to vlastně konec, už je to konečná. Takže za chvíli to dělostřelectvo pošlu přímo proti Rusům. Dělostřelectvo, jízdu. Jirko, jízda. Pěchota. Jízda. Zbytky dělostřelectva. Děkuji. Tady to mezi tím stahuju, co se dá, aby mě co nejméně klesala morálka. Myslím dokonce, že tam pošlu Napoleon. Za chvíli. Tady Napoleon. Mimochodem dneska jsme si ho neukázali, tady má sušivý kabátek. Dobrý. Jenom ten kůň by mohl být vidět takhle. Dobrý den. Jirko, byl to slabý výkon. Ale vyhrál, gratuluji ti. Už ho tam posílám. Posílal jsem ho tam, že jo, abych nestratil morálku. Nebo si řečeno, abych posílil morálku, protože ono už to vlastně jedno, protože těle zdráli. To je jasný. Nakonec jsem ale Napoleona musel dát sem, protože zase tíhle ztráceli morálku. Takže Napoleon ke konci bitvy tak jako nějak zoufale běhal, nebo jezdil. Mezitím, jak si tady můžete všimnout, tady další Rusové a celkem dost. 122 jich bylo. Zautočili tady na tu, jakoby, dejme tomu městskou jednotku. Tak jsem se rozhodl tady ty dva francouzský oddíly posunou v podstatě tady takhle mezi baráky, aby na ně taky pálili. Myslím, že sem a potom ještě někam, zkrátka, aby na ně pálili a zezadu jsem na ně poslal zase jízdu. Takhle pš. Takže to byl takový push. A tady už se schýle k závěrečnému ruskému útoku. Kde je v podstatě už, jako když se podíváte, tak pořád to bylo vyrovnaný, jako já jsem ještě stále prohrával, jo. Aspoň podle tady toho ukazatele, jo. Takže tady Rusové útočí. Protože jo, oni tady ještě měli další 55 vojáků, když ji nezautočili. Ti už tam myslím dokonce jenom stáli. To byla pauza. No a tady jsem se teda konečně odhodlal. Za chvíli se konečně odhodlám, jak zlikviduju přesně v tu chvíli, co zlikviduju tady, nebo prolomím, už jsem ji prolomil, tak všechny tady ty tři jednotky takhle postavím v podstatě na břeh té řeky. Boom, byly granáty, i když moc účinný nebyly, no ale tak na ten efekt to vypadalo dobře. Potom ještě myslím, udělám to, že tady takhle posunu, jakoby takhle to uzavřelo, aby tady ti nestáli jenom tak jako a nečuměli. Každopádně však tady tyhle tři jednotky postavím takhle na břeh řeky, aby taky do nich pálili. A samozřejmě opět pošlu jízdu, která poté se přestane masakrovat tady zbytky jednotky, půjde zase do nich dozad. Tady hrdiná ruská vlajka. O 100, je to z roku 1905, takže o 139 let, nebo 140 let, bude podobný hrdiný ruský voják stát na střeše Reichstagu, ale to je trochu jiná historie. Tady Rusové nevím, co zkoušeli. Jediný co, protože ať zkusili cokoliv, tady mimochodem jízda už, tak prostě dostali klepec, už jsou prolomení a tím jsou chvíli taky prolomení. No a to je všechno. Přesně tak, vyhráli jsme. Ale jak jsem říkal na začátku, bylo to kurva těžký. A co je nejdůležitější, určitě tam bylo spousta chyb. Především
v té pravé části tady, ale si můžu hýbat i teď. Můžu? Jo. Především tady v té oblasti, hlavně ze začátku to bylo prostě spousta chyb. Jsem si toho vědom, ale mám takovou radost, že jsem to konečně dal, konečně jsem prostě nesplnil povinnost, konečně jsem prostě zvládl jednu z nejslavnějších Napoleonových bitev a rozhodně nejslavnější bitvu na našem území a na Moravě jsem konečně dokázal zvládnout. Jo! Jenom ty ztráty jsou šílené, 14 ztrát. Ale musím říct, když se podívám, tak už mám určitě menší ztráty jakoby vlastní střelbou. Když se pojáme, tak 899 plus 424 je 1323, takže jsem minus 1401. Tady jsem si sám zabil 78 vojáků. No, to už se lepším, no. Takže děkuji za pozornost, vím, že to stálo za hovno. Určitě popravdě řečeno si myslím, že ta předchozí bitva, kterou jsem natáčel u Arkoli, že ta byla takticky z mého, nebo ne, tak prostě z mého hlediska byla asi z mé strany takticky lepší. Zatímco tohle bylo docela zoufalý, hlavně v prostřední části hry. Ale tak mám to, tak doufám, že se vám to líbilo. A příště naschledanou.